Hele, Hano, co to je? A on je to normálně křemenáč. No tak to je král. Jsme prostě s paní Hanou Liškový královny. Tak my vás zase zdravíme, milí přátelé. My jsme se s paní Hanou vydali na místo, který jsme museli minule opustit kvůli té bořce. 3 dny jsme z toho nespali, že jsme to tady nestihli vyzbírat. Tak jsme tady a jdeme na to. Dneska máme za úkol nazbírat plný 2 košíky pro maminku paní Hany. Jinak ta už nám to neodpustí. A tak doufám, že to splníme. Tak pojďte na to s náma. No tak podívejte se, co mi tady vyrostlo na mém místečku. V Mechíčku. No teda. To jsou zase nádherný kusance. Je, tady ta se mi rozbila. Oni fakt jako až když, hele, tady, hele, jak oni jsou tu schovaný. No ale tady, teda, oni fakt jdou vidět, až když, no, hele, kolik jich tam je. Až když jsou takhle veliký, protože jinak jsou schovaný pod tím mechem, no. Teda, další. No, tak to tady takhle zase zaděláme. A jdu je očistit teda. Tak, podívejte se zase. Moje první mikromísto a hned tu byli. Jako přátelé, teď jsme úplně v šoku. Říkám, hele, Hano, co to je? A on je to normálně křemenáč v lese, tady. No tak to mám obrovskou radost, ale tak to jsem tady nečekala teda. No tady, u borovice. No třeba je to křemenáč borovej. Takovýho jsem tady ale ještě nenašla, tak to nevím, jak je poznám od sebe. Skvělej. Jako lidi, tady je další, já se z toho zblázním. To se mi stalo snad poprvé v životě, že bych našla křemenáče v lese. A my, káči, jezdíme furt objíždět ty břízky, nic nenajdem. A oni jsou tady pod borovicema. Wow, no tak to je bomba. Hano, chci další křemenáče! Juhu! Tenhle teda už je hodně sežranej, no. Ten je tak na sušení, ale... Tyjová! No a jako lidi, tady je snad další, nebo co? Už si tady na něm... totálně pochutnali slimáci, takže ho tady necháme. Ale jako hustý to znamená, Hano, že jsme objevili křemenáčový místo. Tady na začátku lesa. Takže paní Hana hlásí úlovek. Tak se na to jdeme podívat. Tak jako. Tady je tam zaklíněný. No, on je ale úplně chudák. Pozor, rozbombarduješ ho. Tak to je obr. Nejde vytáhnout. Noha je špatná. Ale jinak... Co? Jak vypadá? Nevypadá sežraně? Je sežraně, vidíš? Jo. Já z téhle dálky vidím žluto. Zase vidím žluto. Jdu se podívat. Super. Ty jsou. Tak to je velká parádička. Tyhle malinký tu nechám. Tak. A jsou tady všude. Takže, hele, tady pod čističkou se mi schovávají. Taky máš? A dneska čistíme. A podívejte se tady na to místečko. Jak tady krásně vykukujou. To je nádhera.
Tak to je pecka. A to bude nějaká holubinka. A vypadá hezky. No jo. To je pěkná. Já zase zkusím bobil ochutnat další holubinku. Má takovej žluto-oranžovej klobouk. Je zdravá, tvrdá, vypadá dobře. Voní hezky. Mohla by to být holubinka odbarvená nebo nějaká jiná. No, tak zkusíme zase, jak je na tom schutí. Dobrý. Nemá žádnou hnusnou chuť, takže za mě jedla. A já ji beru, protože je úplně zdravá, pevná, pěkná. A tady jsem pro změnu přišla na další liškový místo. Že jsem pro změnu našla zase lišky. No ten je... Konečně strakošek, už jsme mysleli, že žádnýho nenajdem. Oni teda bývají docela dost červivý, ale tak snad. No je vožranej, no, tak uvidíme. Taky jedinej, viď, co čekat. Ale dobrý, nemá červené. Jo, má. To víš, jak tu byl sám, tak se na něj všichni vrhli. Tak na mě počkej, já se chci podívat. Tak paní Hana našla kováře. Prej, tak se jdeme podívat. Konečně první náš dnešní. Kde jsi? Ještě vidím. Jo, už ho vidím. Tak ježíš, ten je maskovej, no ten je ale boží, jako. Ten je krásný. Já musím blíž, teda. Toho bych si ani nevšimla, tyjo. Ten je úplně kouzelnický. Nádherný. Tak se ho pojď utrhnout, když je tvůj. Ten je opravdu, to je fakt nádherný výstavní kousek. Ten je boží. No, větve všude. Krásný, ukaž ze spoda. No, ten má ty rourky úplně výstavní. Nádherňák, prostě nádherný. Fakt jako luxusní. Kousíček. Já chci taky takovýhleho krasavce. Když já asi kdybych šla okolo, tak se ho nevšimnu, protože v tom je hličí, jako to, jako... Když jsme ho musela úplně ukázat, tak nevím. No, to je nějaká šedivenka. Ne, já ho vidím z dálky. Ty vole, jenom jak si řekla, ty bláho, tak jsem se otočila a viděla jsem ho. No tak to je král. Tak. Ha. Tak to je bomba. Ten je nádherný. Tak pojď do něj, no. Pojď do něj. Ten tady na tebe čekal. Ten je tam zaklíněný. No už je to takový starší kousek, ale furt je nádherný. Je krásný, dobře ty. Dobrý místečko. Už jsem ani nedoufala dneska v takovýhle hřibáky. Super. To mám radost. My snad ten plnej košík nazbíráme, Hani. Pro tu tvoji mamku musíme dva. Říkala jsem dva, jinak nejdem domů. Ty nemůžeš, jinak tě nepustí domů. Tak drazí přátelé.
Zatím teda máme lišky, křemenáče, kováře, tu holubinku. Není to nic extra slavného, ale my se nevzdáváme a věříme, že ty koše prostě dneska naplníme. My musíme. My jsme si to dali za úkol. Tak doufáme teda, no. Teď jsme zrovna na místě, kde nám dřív rostly hřiby, ale oni to tady úplně rozbombardovali při těžbě dřeva a je tady prdlajs, no, tak musíme popojít dál. Ale tady jsem našla zajímavou holubinku. No, má takový zeleno-žlutý tóny. Ty lupeny nemá lámavý. Podíváme, mohla by to klidně být i namodrala. Tak, je sice červivá, ale ji stejně zkusím ochutnat, tady kousíček si odlomím. Zase je dobrá. Mám dneska nějaký štěstí na ty holubinky, akorát, že je sežraná úplně do urch, no. Ale teda musím na ně dávat větší pozor, tato by byla fajn, bohužel nevím, co je to za druh, ale jedla je, protože nemá žádnou palčivou chuť a chuťově byla fajn, takže bohužel ty červy, no. No, podívejte se, jak on si tady krásně takhle sedí, úplně ukázkovej a je to prostě hořčák. Ještě má bílý rourky, později je mývá růžový, noho má takovou žlutou okrovou, stejně taky klobouček. Je to houba sice nejedlá, příšerně hořká teda, to poznáte hned po kousnutí. Ale zase, když se nasuší, namele, tak funguje jako lék na žaludek a vůbec na zažívací problémy. Tak, začíná se nám zatahovat. A je to zase jako minule, když se blížím i k našemu místu. A co pak ty jsi našla? No tak. To je kovář. Je to čechratice. Ona je i přirostlá, tak jo, je. Je, ale ona má fakt tu hlavu sametovou, viď? Jak ty kováři. Škoda, no. No to je první dnešní pěkný masák. Tak toho beru. Toho beru. Ten je krásný. Snad nebude červivý. No a pro změnu nám začíná pršet. Ale my jsme si s paní Hanou pořídili nové pláštěnky. Máme úplně stejný. S tím rozdílem, že Hana má XS a já XL. Ale to není tak podstatný. Důležitý je, že nezmokneme. Tak. A teď jsem zahlídla něco obrovského žlutého. Je to liška. Je to liška. No jo, je tam nějaký brouček, nebo to je bordel. Tak už to začíná, už se blížíme našemu místečku. A tady jsou další, ale úplný obři. Teda. Ha. Wow. Tak to je kus zase jak blázen. No podívejte se na to. Tak to je mega. Ho. Tak a co se nám tady ukrývá dále? Teď jsem něco viděla, ne? Tak až tady, to je nějaká zlamaná. Tady je jeden macek. Blbě trhat. Tak, ale tadle, tady. Co tohle je za obluďáka zase obrovskýho? No teda. Tak ta je, to je megáč zase. No tak už nám to zase začíná, přátelé.
blížíme se k místečku a už to tady zase jede. Tak Hana šla doleva, já jdu doprava na průzkum. My se tady vždycky jaké rozdělíme, protože to místo je poměrně dost velký. Dá se nic dělat. Jsme prostě s paní Hanou Liškový královny. No, je to parádička. Jako je to skvělý místo hlavně. Je to skvělý místo, přátelé. To jako je bomba. Tyhle malý nechávám. Protože vidím tady daleko větší kusance. Daleko větší zase. Tady v Borůvčí. No, je to parádní. Jo, těch je tam víc. Holky, pojďte. No, podívejte. To jsou nožky. To jsou nožky výstavní. Já vidím další. Já prostě vidím další. A tady taky. Tamhle taky. Tak se k ním dostanu. No, tak. To je zase parádička. Žerou nástup komáři, klošáci, klíšťáci, nevím co všechno. Dneska je to teda nářez s tím hmyzem. Ale stejně nás to baví. Je to prostě skvělý. No, podívejte. Je to super. Jsem to sezbírala, jenom kouknu. A hned tu máme další exemplář. Další. No, prostě bomba. Tady by člověk fakt mohl jíst jenom po čtyřech a házet to do košíku. No, tamhle vidím další. Ty bláho, já se zblázním. Tady podívejte, ježišmarja. A tady taky. A tady. Takhle. No to je hnízdečko. Ha! Tak tuhle, na tuhle jdu první. Teda! No podívejte se ten kus, to je zase obluďák. To není možný. Tak tady jsem našla jednoho výstavňáckého masáka. Vypadá dobře. No tak ten je hodně hezký. A tady má nečekaně ještě jednoho. No tak ty já beru, ty vypadají dobře, snad budou fresh. Jsem zvedla hlavu od masáku. A podívejte se, já tady zase vidím za obludnosti. No to je nádhera, podívejte se. To snad není možný ani. To jako je pecka. To je boží, prostě tady to je ráj. A tamhle, tyjo, celý ten kopec. No tak, tak, ty, bů. Teď nevím, co dřív. Hustý. No ale tohle. No podívejte se. Tak to je bomba. No to jsou ale úplně fresh kusy. Vůbec nejsou ožehlý od sluníčka, jako by to bylo minulej týden. A jsou naprosto fresh a skvělý. Jako já tohle místo miluju. To je prostě ráj. Kdykoliv sem člověk přijde, tak nazbírá tohleto, takovouhle nádheru. Ale co je tady všude takhle dolů? Podívejte, a to takhle pokračuje až tamhle. Prostě samý lišky, no. Prostě jako člověk se odsud nemůže vůbec hnout. No tak já ji vemu, když se mi takhle vytrala tato prdolinka. Malinkatá. Máš plný koš?
Ani ne. No já mám taky, ale dobrá práce. Ty krásy, dobře. Dobře mi, myslím, že dobrý. Ukaž, toho já si přeju celý den. Máš křemenáče, no a já mám tady. Já ho nevidím. Je! Krásný, pojď ho utrhnout. Chlapeček, tak se nám to splnilo. Krásnej březák. Slimáček. No, nevodí. Parádička. Tak se nám to splnilo. Já jsem celou dobu říkala, že chci kozáka. A nic. A ty jsi ho našla. Tak dobrý. No, takže my jdeme zpátky na místo, kde jsme našli ty... našli ty křemenáče. Na nás tady skáčou žáby dneska a máme z toho trošku šoky, protože si vždycky myslíme, že je to had. Tak, ale žabky dobrý. A my teda nám to nedá a jdeme tamhle ještě, kde jsme byli předtím. Protože jako ty křemenáče nám nedají spát. Hej, a já mám, Hano, úplnýho prdolíka. Pojď se podívat. To je sen. Je to on. No jo. Podívej. To mám radost. No ten je úplně nejlepší. To miluju, takovýhle prcíky. Ten je. Tak Hano, tak si rychle nějakýho najdi. A jdeme domů. Wow. Tak ten mi udělal mega radost. Tam ty, jak jsem mi nečekala, tak jsem z toho byla taková v šoku. Ale teď už jako konečně si to můžu vychutnat. Borovej křemenáček. Tak přátelé, my se s váma loučíme. Máme prostě úplně narvaný košíky liškama. Máme největší radost těch borových křemenáčů. To je náš prvolález. To jsem úplně na větvi. To se nám ještě snad nikdy nepodařilo. Máme nějaký kováře, holubinky, nějaký masák tam je. Pak co tam ještě máme? Kromě teda lišek, kováře, klousky tam máme. Strakoše, toho jsme nebrali, ten byl blbej. No ale lišky, takže splnili jsme to. Máme dva plný košíky a jedeme to odvíst mamince paní Hany. Takže čau a příště zase v lese.